Dobrý den, přátelé. Je úterý 24. května, minuta po šesté podvečerní a před námi je hodinka pouhá toho, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nezdržujme a pojďme hned na to. A hned na začátku si dáme pokračování střípků z lázní Jana Kambela, jehož první část jste mohli slyšet včera. Takže střípky zlázní, část druhá, příloha. Adolf Hitler, Benito Mussolini a banky. Protože se jedná o střípky, uvedu pouze několik tézí a odkazů. Nabízím k zamyšlení nepříjemnou myšlenku, že válka nebyla v roce 1945 nikdy skutečně vyhrána, jak se mnozí milně domnívají. Proč? Jednoduše proto, že hlavní hybatelé v zestupu fašismu během let 1920 až 30 nejenže zůstali nepotrestáni v Norimberku, ale dodnes mají obrovský vliv na transatlantické společenství a pokračují ve své hře, jako by se nic nestalo a nedělo. Válečná mašinérie, které vedli Hitler a Mussolini, nebyla nikdy plně pod jejich svrchovanou kontrolou – Financování, které používali, nepocházelo z bank Itálie nebo Německa. Technologie v petrochemii, výpočetní technice a jinde nepocházely z Německa nebo Itálie. Vládní vědecká ideologie eugeniky, která řídila německé praktiky rasové očisty, nevznikla v myslích německých myslitelů. Kdo tedy byl a je loutkovodičem? síť finančníků a průmyslníků. Nebýt mocné sítě finančníků a průmyslníků z let 1920 až 1940, Rockefeller, Warburg, Montague, Norman, Osborne, Morgan, Harriman nebo Dallas, pak lze s jistotou říci, že fašismus by nikdy nebyl možný jako řešení hospodářských problémů poválečného řádu. Patriarcha Bushovy dynastie si udělal jméno tím, že financoval nacismus spolu se svými obchodními partnery Evelynem Harrimanem a Everlovým mladším bratrem Rolandem. Ten měl naverbovat Prescotta do Skál and Bone během studia na Jalově univerzitě. Prescott, v té době ředitel Brown Brothers Harriman poskytl cenné půjčky udržení zbankrotované nacistické strany nad vodou během Hitlerovy ztráty podpory v roce 1932. Tenkrát německé obyvatelstvo zvolilo do úřadu antifašistického generála Kurta von Schleichera jako kancléře. Ten byl zhledán vinným z obchodování s nepřítelem jako ředitel Union Banking Corporation v roce 1942. 11 měsíců poté, co USA stoupili do druhé světové války, federální vláda provedla vyšetřování všech nacistických bankovních operací v USA a ptala se, proč Prescott pokračoval v řízení banky, která byla hluboce zapletena z Bank von Handel en Schleppwart Fritze Tysena v Nizozemsku. Thyssen, žijící v letech 1873 až 1951, průmyslový magnát je mimo jiné známý knihou Zaplatil jsem Hitlerovi. Napsal novinář Emery Reeves a byla vydána v roce 1941 v USA. Kniha podporuje Reevesovu myšlenku, že němečtí průmyslníci financovali Hitlera a vedli ho k moci. Zmíněná UBS banka byla svázána s německým koncernem Ferreinichte Stahlwerke AG, který ovládal cirka 75% německých zásob železné rudy, 41,4% univerzálního plechu, 38,5% pozinkované ocely, 45,5% trubek a 35% výbušnin a zaměstnával cirka 200 tisíc lidí. Thyssen hrál významnou roli v německém obchodním životě jako vedoucí německého združení železářského a ocářského průmyslu a jako člen představenstva řížské banky. Nařízením 248 zabavila federální vláda Spojených států 22. října 1942 Perskotovi veškerý majetek. Rockefellerova Standard Oil vytvořila nový mezinárodní kartel spolu s IG Farben v roce 1921 v rámci Youngova reparačního plánu pro Německo, přijatého v roce 1930. Owen Yang, žijící v letech 1874 až 1962, byl americký podnikatel, právník a diplomat. Na druhé hákské konferenci o německých reparacích zastupoval USA. Jangův německý plán splácení dluhu se stal základem pro vznik Bank of International Settlements, takzvaná BIS ve zkratce. Konsolidoval mezinárodní kartel průmyslníků a finančníků londýnského City a Wall Streetu. Není BIS jako BIS. Kartelová dohoda z roku 1928 IG Farben, DuPont Industries, Shell a Rockefeller Standard Oil a jiní umožnila Standard Oil předat všechny patenty a technologie pro výrobu syntetického benzínu z uhlí společnosti IG Farben. To umožnilo Německu zvýšit produkci z 300 tisíc tun přírodní ropy v roce 1934 na neuvěřitelných 6,5 milionů tun. Bez transferu patentů a technologií by nedošlo k modernímu mechanizovanému válčení, které charakterizovalo druhou světovou válku. Dva roky před začátkem Yangova plánu G.P. Morgan Poskytla Mussoliniho fašistickému režimu půjčku ve výši 100 milionů dolarů, přičemž král demokratické strany Thomas Lamont hrál roli Prescotta Bushe v italské operaci Wall Street. Nebyl to jen JP Morgan, kdo miloval Mussoliniho korporátní fašismus, ale i Henry Luce. Ten dal na obálku svého časopisu Time osmkrát mezi lety 1923 až 1943 Il Duce a neúnavně propagoval fašismus jako řešení hospodářského zázraku pro Ameriku. Řešení hospodářského zázraku pro Ameriku propagoval i časopis Fortune a Life. Proto mnoho Američanů traumatizovaných depresí z roku 1929 přijímalo myšlenku, že americký fašismus může být spásou, protože by mohl dát jídlo. Brown Brothers Harriman, Bushova nacistická banka, byla produktem dřívější fůze z roku 1931, která se uskutečnila mezi bankou Montague Normana, Brown Brothers a Harrimanem, Bushem a Spol. Montague Norman byl guvernérem Bank of England – v letech 1920 až 1944 vůdcem Anglo-German Fellowship Trust a kontrolorem německé Jalmara Schachta. Ten byl prezidentem Reichsbank v letech 1923 až 1930 a ministrem hospodářství mezi lety 1934 až 1937. Norman byl také primárním kontrolem BIS od jejího založení v roce 1930 po celou druhou světovou válku. Ačkoliv BIS byla založena v rámci Yangova plánu a nominálně řízena šachtem jako mechanismus pro splácení dluhů z první světové války, Švýcarská centrální banka centrálních bank, jak se často nazývá, byla klíčovým mechanismem pro mezinárodní finančníky k financování nacistické mašinérie. Skutečnost, že Byz byla pod totální kontrolou Montague Normana, odhalil nizozemský centrální bankéř Johann Bayer, který řekl, Normanova prestiž byla ohromující. Jako apoštol spolupráce centrálních bank udělal z centrálního bankéře jakéhosi arcikněze kněze měnového náboženství. Byz byla ve skutečnosti jeho výtvorem. Zakládajícími členy rady byly soukromé centrální banky Británie, Francie, Německa, Itálie a Belgie a soukromé americké banky GP Morgan, First National of Chicago a First National of New York. Tři americké banky se po válce sloučily a dnes jsou známé jako Citigroup a GP Morgan Chase. V zakládající ústavě byla BIS ředitelům a zaměstnancům udělena imunita vůči všem svrchovaným vnitrostátním zákonům. Švýcarským orgánům nebyl povolen vstup do prostor BIS. Eugenika Věda o sociálním darvinismu. V roce 1932. Hostil New York třetí eugenickou konferenci, kterou spolu sponzoroval William Draper Jr., bankéř GP Morgan, šéf General Motors a vůči osobnost Dillon Reed a spol a rodina Harriman. Na této konferenci se sešli přední eugenici z celého světa, kteří přišli studovat úspěšnou aplikaci eugenických zákonů ve Spojených státech, která začala v roce 1907 pod záštitou Theodora Roosevelta. Tyto autority se schovávaly za pozlátkem vědy, diskutovali o novém věku řízené evoluce člověka pod globální vědeckou diktaturou. Vedoucí britský fašista Farfield Osborne na konferenci řekl, že eugenika pomáhá a povzbuzuje přežití a množení nejschopnějších. Nepřímo by to kontrolovalo a odrazovalo od násobení nevhodného. Pokud jde o to druhé, jen ve Spojených státech je široce uznáváno, že existují miliony lidí, kteří působí jako vlečné sítě nebo kotvy na pokroku lodi státu. Zatímco někteří vysoce kompetentní lidé jsou nezaměstnaní, masa nezaměstnanosti patří mezi méně kompetentní. V přírodě by ti to méně zdatní jedinci postupně zmizeli. Ale v civilizaci je udržujeme v komunitě v naději, že mohou všichni najít zaměstnání. To je jen další příklad humánní civilizace, která jde přímo proti řádu přírody a podporuje přežití nejschopnějších. Temné dny velké hospodářské krize proto byly dobrými pro bigotnost a nevědomost. Eugenické zákony byly aplikovány na dvě kanadské provincie a široce se rozšířily po Evropě a Americe, kde eugenické zákony se uplatňovaly ke sterilizaci nespůsobilých. Rockefellerova nadace začala financovat německou eugeniku a především vycházející hvězdu lidského zdokonalování Josefa Mengeleho své setkání s Hitlerem 29. ledna 1935 kontrolor kulatého stolu Lord Lothian citoval Führerovu vizi árijského spolužízení nového světového řádu slovy Německo, Anglie, Francie, Itálie, Amerika a Skandinávie by měli dospět k nějaké dohodě, podle níž by zabránili svým státním příslušníkům pomáhat při industrializaci zemí, jako je Čína a Indie. Je sebevražedné podporovat ustavení zpracovatelského průmyslu a zemědělských zemí Ázie. Fašistická mašinérie se ale nechovala tak, jak si přáli v Londýně. Hitler si začal uvědomovat, že jeho vojenská mašinérie dala Německu moc vést nový světový řád spíše než řád druhé housle. Zatímco mnoho londýnských a Wall Streetových oligarchů bylo ochotno se této nové realitě přizpůsobit, bylo rozhodnuto plán zrušit a bojovat později. K dosažení tohoto cíle byl vymyšlen skandál, který měl ospravedlnit abdikaci pronacistického krále Edvarda VIII. v roce 1936 a usmiřující se premiér Neville Chamberlain byl v roce 1940 nahrazen Winstonem Churchillem, celoživotním rasistou, eugenikem, obdivovatelem Mussoliniho a především oddaným britským imperialistou. Fašisté versus Franklin Roosevelt Profašistický establishment Wall Streetu dostal v roce 1932 protihráče. Antifašistického prezidenta Franklina Delano Roosevelta. Pokus o atentát v únoru 1933 selhal, Plány na státní převrat v roce 1934 byly zmaženy vlasteneckým generálem jménem Smedley Butler. Úsilí Wall Street udržet USA mimo válku v naději, že nový světový řád spolu povedou s Německém, Francií a Itálií, se rozpadalo. Roosevelt zavedl rozsáhlé reformy bankovního sektoru, zmažil pokus o vytvoření globální diktatury bankéřů pod vedením BIS a podobně. Japonský útok na Pearl Harbor polarizoval americkou psychiku tak hluboce, že odpor proti vstupu USA do druhé světové války se rovnal politickému harakiri. Připomínám projev Roosevelta z roku 1938, ve kterém připomněl kongresu pravou povahu fašismu. První pravdou je, že svoboda demokracie není bezpečná, pokud lidé tolerují růst soukromé moci do té míry, že se stane silnější než jejich demokratický stát sám. To je ve své podstatě fašismus vlastnictvím vlády jednotlivcem, skupinou nebo jakoukoliv jinou ovládající soukromou mocí. Mezi námi dnes roste koncentrace soukromé moci, která nemá v dějinách obdoby. Tato koncentrace vážně narušuje ekonomickou efektivitu soukromého podnikání jako způsobu poskytování zaměstnání pro práci a kapitál a jako způsob zajištění spravedlivějšího rozdělení příjmů a výdělků mezi lidi národa jako celku. Vstup Spojených států do druhé světové války byl spolu s rozhodujícím faktorem při zničení fašistické mašinérie. Sen Roosevelta, Volose a spojenců v Evropě, Sovětského svazu a Číně o světě řízeném rozsáhlým rozvojem a oboustranně výhodnou spoluprací se nenaplnil. Uzavření BIS, které se diskutovalo během konference v Bretton Woods v červenci 1944, schválení Whiteových rezolucí a rozpuštění BIS a auditu jejich účetních knih nebylo nikdy uvedeno do praxe. White, který se měl stát prvním šéfem Mezinárodního měnového fondu, obhajoval Rooseveltův program na vytvoření nového antiimperiálního systému financí, vůdce fabiánské společnosti a oddaný eugenik John Maynard Keynes bránil banku a tlačil na redefinici poválečného systému kolem jedné světové měny zvané Bankor – kontrolované Bank of England a BIS. Fašistické obrození v poválečném světě Trumenova doktrína z roku 1945 a angloamerický zvláštní vztah nahradili Rooseveltovu antikoloniální vizi, antikomunistický hon na čarodějnice proměnil USA v policejní stát pod dohledem FBI – a každý, kdo byl přátelsky nakloněn k sovětskému svazu, byl cílem destrukce. Osud Rooseveltových spojenců Henry Volose a Harry Dexter Whitea, jejich smrt v roce 1948 během kampaně za Volosovu prezidentskou kandidaturu, ukončila antikoloniální éru Mezinárodního měnového fondu. Finančníci, kteří přinesli a vypěstovali světový fašismus, se vrátili do práce, Infiltrovali všechny bretonvůdské instituce a přeměnili je z nástrojů rozvoje na nástroje zotročení. Evropské bankovní domy představující starou šlechtu říše pokračovali ve své činnosti bez trestu. George Schulz zorganizoval odstranění amerického dolaru ze zlaté rezervy, to bylo v roce 1971 a ve stejném roce byla vytvořena Rothschildová mezialfová skupina bank, aby zahájila nový věk globalizace. Plovoucí dolar v roce 1971 předznamenal paradigma konzumerismu, postindustrialismu a deregulace. Ta transformovala kdysi produktivní západní státy a národy na spekulativní koše, kasína, bubliny a větrné mlíny, jako náhražku zemědělsko-průmyslových praktik. Dnes, v roce 2022, si připomínáme vítězství nad fašismem a nacházíme se na hraně největšího finančního kolapsu v historii s fiktivním kapitálem, zralým k explozi z globální hyperinflace podobné té, která zničila výmar v roce 1923. Dnes je představitelná globální hyperinflace. BIS, která měla být rozpuštěna v roce 1945, dnes kontroluje Radu pro finanční stabilitu, reguluje světový obchod s deriváty, který se stal moderní zbraní hromadného ničení. Výsledkem je větší chaos ve světě, než se Hitlerovi kdy mohlo zdát. Proto příště nebude řeč o vítězství nad fašismem. Ale bude řeč o zničení kořenů toho, oč usiloval antifašistický duch Roosevelta, jeho moderní následníci a rostoucí řady sjednocených národů s několika miliardami obyvatel. Jejíž vůdci si uvědomili, že nesmíme brát jako samozřejmost to, co je mimo historický kontext, že musíme ty, kteří tvrdí, že Dostojevský, Čajkovský nebo Puškin měli by být zakázáni hodnotit jako součást oligarchie totalitního systému a patřičně s nimi jednat. Existence kultury je totiž v každém smyslu existencí národa. Vojenská operace na Ukrajině a rusofobie jsou částí zástupní války proti Ruské federaci. Války o zrušení kultury jako takové, O zrušení celého národa a války o prodloužení hegemonie petrodolaru. Boj bude proto tvrdý, dlouhý a pro naši existenci, včetně politiků, synů, dcer, vnuků a vnuček nacistických osobností, dnes u moci, existenciální. A pokračovat budeme na Ukrajině. Pokec 24. Zelenský legalizuje obsazení Ukrajiny Poláky. V neděli přicestoval do Kieva na neohlášenou návštěvu polský prezident Andřej Duda. Během projevu v nejvyšší radě, kde byl přítomen i ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský, Duda vyzval mezinárodní společenství, aby požadovalo, aby Rusko zastavilo svou agresi a zcela opustilo území Ukrajiny. Dodal, že mezi Ukrajinou a Polskem v budoucnu nebude žádná hranice a oba státy budou moci budovat společné štěstí. Zelenský oznámil předložení návrhu zákona o zvláštním právním postavení polských občanů na Ukrajině. Volodymyr Zelenský se chystá předložit radě návrh zákona o právním postavení polských občanů na Ukrajině, podle něhož Poláci získají téměř stejná práva jako občané Ukrajiny, Včetně práva být jmenováni do vedoucích funkcí v státním aparátu, funkcí soudců včetně ústavního soudu a také na velitelská místa v ozbrojených silách. Poláci samozřejmě získají také právo sloužit v ozbrojených silách Ukrajiny. Tato myšlenka přišla zelenskému narozum po rozhovoru s polským prezidentem Dudou, který navštívil Kijev a dokonce promluvil v radě. Potom samozřejmě nenudně jako důsledek, ale myslím si, že v tomto případě Zelenský prostě vyslovil návrh předem připravený Poláky a přivezený Dudou do Kieva již v hotové podobě. Sotva náhodou se hned po Dudově odchodu objevila nepotvrzená, ale také nevyvrácená informace, že v Pavlogradu, to je levobřežní část Dněpropetrovské oblasti, jsou již dva polské prapory. Právě v tomto městě se mohou uzavřít kleště Velkého kotle kolem donbaského seskupení ukrajinských jednotek, jehož porážce už Kijev nemůže zabránit. Nevíme jistě, zda jsou na Ukrajině polští vojáci, ale pokud ano, zda jsou to jednotky pravidelné armády nebo prapory dobrovolníků. Ale pokud zákon oznámení zelenským vstoupí v platnost, může polská armáda vstoupit na Ukrajinu kdykoliv a to ve stavu ukrajinské armády a v ukrajinské podobě. S přihlédnutím k časové náročnosti pro přijetí návrhu zákona a také na přípravu polských jednotek na ukrajinském tažení lze polskou armádu na Ukrajině očekávat v polovině července, některé jednotky dokonce v červnu. Na jednu stranu můžeme říci, že tato možnost je dokonce dobrá, ostatně pokud Poláci bojují na Ukrajině jako Ukrajinci, nepředpokládají se žádné problémy s jejich zničení. V tomto případě se polští vojáci a důstojníci stanou Ukrajinci, ne členy NATO. A ještě jednou z téhož prostoru. Pokec 24. Azovec David bude poslán do Grozného. Mezi ukrajinskými teroristy, kteří se vzdali v Mariupolu, byl militant z Azova David Kasatkin, přezdívaný chemik. Jedná se o místního rodáka narozeného v roce 1996, poručík Národní gardy Ukrajiny, velitel Čety. Hitlerista, satanista doslova, válečný zločinec, narkoman, kat, sadista a plodný bloger. K neonacistickým praporům se přidal v únoru 2016 Dříve se věnoval drobné kriminalitě. Brutálně mučil a brutálně zabíjel ruský lid na donbasu. Zabíjel i vlastní lidi je známý například tím, že v březnu zastřelil plukovníka Ozbrojených sil Ukrajiny a koncem dubna zastřel zezadu do hlavy ukrajinského vojáka, který se zamýšlel vzdát. Pak se ztratil v katakombách a zovstalu proslavil se zejména svým apelem na Kadirova a jeho psy. V uveřejněné výzvě slíbil, že zabije šéfa Čečenska a jeho vech prasat, zneužije jeho dcery, nechá je kolovat a odřízne hlavu matce Kadirova. Píšou, že se za svá slova pojede zodpovídat do Čečenska. Stále jsme plní odvahy a držíme obranu obranu celé země, řekl před týdnem a půl. Zároveň upřesnil, že nehodlá obětovat svůj život. Nebudeme mučedníci, i my bojujeme o život a čekáme na podporu. Kasatkin byl identifikován podle působivých tetování, která se kdysi objevila na videu. Kozlí hlava Bafometa na celých zádech, nápis všechny zabít, jedem da zajne a tak dále. Nyní pošleme tyto informace velitelům z Čečenské republiky, promluví si s nimi osobně, ujistili autoři televizního kanálu Trojka, který zveřejňuje aktuální informace o válečných zločincích, jejich komplicích a místech jejich působení. Podle posledních údajů by Kasatkin skutečně mohl být poslán do Grozného. Tam bastarda už čekají. Já jenom k tomu dodám, proč by se s ním rusové zahazovali, proč by s ním vůbec ztráceli čas. Čečenci si s ním nepochybně hravě poradí. Čekají ho opravdu zajímavé a obohacující zážitky. Nechtěl bych být v jeho kůži, ale na druhou stranu znáte to, jak se do lesa volá. Z tohoto prostoru je poněkud obtížné se vybabrat takže si dáme jeden protiprout právě odsud. A titulek, jako vždy, je dlouhý. Laboratoře smrti, američané vařili na Ukrajině choleru, mor, antrax, bříšní tyfus. Dodali i letadla na rozstřik aerosolů nad Ruskem. Totež proti Číně. Režie Hunter Biden, Pfizer, Moderna, Merck, Gilead. Abbas Juma upozorňuje na zásadní informace o amerických biologických laboratořích na Ukrajině, které chce Rusko spolu s Čínou zveřejnit na zvláštním zasedání Rady bezpečnosti OSN. Na téma amerických biologických laboratoří na Ukrajině se začalo mluvit dávno před operací ruských ozbrojených sil a to nejen v Rusku, ale také v Číně. Obě země nejednou vyjádřili obavy, že Spojené státy tam dělají výzkum v oblasti genetiky a investují do toho obrovské lidské a finanční zdroje. Před pár dny prezident Vladimir Putin učinil o amerických biologických laboratořích na Ukrajině několik důležitých prohlášení. Podle něj nejenže existují, ale jsou o nich nezvratné důkazy. Nyní, v průběhu speciální operace na Ukrajině, jsme získali listinné důkazy o tom, že v bezprostřední blízkosti našich hranic byly vyráběny komponenty biologických zbraní. V rozporu s konvencemi o jejich zákazu se v nich vypracovávaly možné metody a mechanismy pro destabilizaci epidemiologické situace v postsovětském prostoru, řekl ruský prezident během samitu ODKB v Moskvě. A připomněl, že Rusko už dlouho bije na poplach před vojensko-biologickou aktivitou USA v postsovětském prostoru. V našem regionu vytvořil Pentagon desítky specializovaných biologických laboratoří a center, které se rozhodně nezabývají poskytováním lékařské pomoci obyvatelům zemí, ve kterých zahájili svou činnost. Jejich hlavním úkolem je sbírat biologické materiály a studovat pro vlastní účely specifika šíření virů a nebezpečných chorob, dodal prezident. Mluví se o tom už dlouho. Podle některých zpráv americké laboratoře na Ukrajině schromáždili také velké množství biologických informací od místních obyvatel. To vše pod rouškou výzkumu infekčních chorob. Podobné výzkumy dělají američané s orientací na Číňany. Čínští odborníci se domnívají, že toto všechno směřuje k vytvoření speciálního viru, který má infikovat obyvatele Ruska a Číny. Viktoria Fedosova, zástupkyně ředitele Institutu strategických studií a prognost Ruské univerzity družby národů, v rozhovoru pro agenturu FAN řekla. Údaje získané během speciální operace vyvolaly v Číně a u dalších smluvních stran úmluvy o biologických zbraních zvýšenou pozornost. Když na biologické bázi pod americkým dohledem nestudují HIV či spalničky a hepatitidu, ale choleru, mor, antrax, břišní tyfus a také odebírají krev místních obyvatel a testují na odolnost vůči antibiotikům, je to jasná hrozba pro každý stát v sousedství. Měla to rozprašovat letadla. Podle této odbornice na biologické zbraně nešlo jen o výzkum, ale zároveň zkoumání možností rozšíření a následné využití patogenů a zároveň jak poskytnout ochranu těm, kteří jsou považováni za Ibermensch. A tady připomínám, že Ukrajina žádala o bezpilotní letadla vybavená aerosolovými zařízeními. Právě taková zařízení se již rovněž dostala do rukou ruské armády. Vše bude zařazeno do závěrečné zprávy. Nemluvě o dodávkách osobních ochranných prostředků na ochranu dýchacích cest a statisících ampulí s atropínem, které měly sloužit jako protijet proti fosforovým toxickým látkám. Pro Čínu to není jen otázka biologické bezpečnosti. V jihovýchodní Ázii, čínském podbřišku, je také takových laboratoří množství, ale také válka reputací. Za poslední dva roky Číňané ve všech západních médiích čelili obvinění z vytvoření a rozšíření koronaviru, od náhodného úniku viru až po cílenou biologickou agresi Číny. Teď, když máme údaje o Ukrajině i Gruzii, ano, Číňané si všechno pamatují. Mohou právem zahájit veřejnou diskuzi o biologických zbraních proti Spojeným státům, tvrdí expertka. Na otázku, zda by Čína a Ruská federace měly v tomto případě spolupracovat, a pokud ano, tak jak, Viktoria Fedosova odpovídá. Rusko a Čína již vystupovali jako jednotná fronta na ochranu před biologickými zbraněmi ve společném prohlášení během návštěvy Vladimíra Putina v Číně 4. února. To znamenalo poplach pro architekty laboratoří, protože už tehdy aktivně vyváželi dokumenty na západní Ukrajinu a do jiných zemí. Strany úmluvy nadále trvají na vytvoření právně závazného protokolu k úmluvě s ověřovacím mechanismem, což znamená, že lze očekávat společné nastolení tohoto problému v Radě bezpečnosti OSN. Probíhající speciální operace Ruska k tomu dodá nové důkazní materiály. Nejcitlivější může být objevení kompromitujících důkazů o vysokých představitelích Spojených států, o Hunteru Bidenovi, o šéfech korporací Pfizer, Moderna, Merck a Gilead, kteří se již v materiálech získaných ruskou armádou objevili. A teď hubky dubky domů, ale tady to taky není žádná hitparáda. Do předminulého monitoru jsem nakonec zařadil krátkou glosu nazvanou Didus Ineptus – o tom, že socani pro volby do pražského magistrátu postavili do čela své kandidátky Anu Šabatovou, tu osobu neblaze proslou svou činností, když ještě seděla v křesle ombudsmana. Pokud ještě existují lidé, kteří věří v návrat sociální demokracie do vrcholové politiky, nechť nyní zbystří a docela by mě zajímalo, v co budou věřit, až uslyší jména, která za chvíli zazní. To, co za chvíli uslyšíte, sepsala Jana Turňová, která má věru blízko ke špičce socdem. Tenhle článek se objevil na vaší věci, ale i jinde. Pátek 13. května 2022 lze téměř bez označit za černý pátek sociální demokracie Respektive české strany sociálně demokratické. V tento den se formou online sešlo páté zasedání předsednictva ČSSD, které mělo na pořadu jednání mimo jiné následující body: zrušení členství, volby 2022. Pod takto stručnými a na první pohled nevinnými tématy, se však skrývala plná nálož arogance a bezohlednosti současného vedení strany vůči demokratickým principům, zvyklostem i samotným stanovám ČSSD. Současné vedení České sociální demokracie v čele s Michalem Šmardou rozpoutává od svého zvolení v prosinci 21. boji s veškerou stranickou opozicí, která ve straně existuje, Součástí tohoto procesu je přesun okresních a krajských pravomocí směrem k centru, k čemuž mají směřovat i nové stanoviče SSD a zejména stále častější využívání nelegitimních postupů. Právě 13. v pátek se Šmarda a jeho stranická klika, tedy Petříček, Poche, Špaček, Šerfer, Dolínek, odhodlali k přímému útoku směřujícímu k likvidaci nejpalčivějších opozičních sil uvnitř strany. Uvědomme si, že hlavním posláním současného vedení ČSSD není návrat na českou politickou scénu, ale tichý přesun rozsáhlého stranického majetku do soukromých rukou, který v březnu 2022 Jana Maláčová nazvala privatizací a tunelem. Hovoříme zde o majetku, který dalece převyšuje vůči dluhů, kterým je ČSSD zatížena. Finanční situace strany není ani zdaleka tak zoufalá, jak se nás snaží předseda Šmarda přesvědčit. V prvním tahu na pátečním pátém zasedání předsednictva ČSSD se podařilo Šmardovi zrušit, respektive pozastavit členství mému kolegovi z Demokratického fóra ČSSD, Jaromíru Lancmanovi, který v rámci skupiny, která mě obklopuje, spravuje naše webové stránky www.demoforum.cz a sociální sítě. Technicky zabezpečuje online debaty, které pořádáme, a celkově má na starosti marketing a PR naší názorové vnitrostranické skupiny. Je tedy aktivním a viditelným členem Šmardovy opozice a byl to právě on, kdo na základě výzvy předsedy Šmardy ze dne 17.3.22 podal následující den inzerát o prodeji Lanova paláce, díky kterému se následně přihlásilo 14 vážných zájemců o jeho koupi čímž poukázal na skutečnost, že prodej stávajícímu nájemci není jediné možné řešení. Byl vyloučen, aniž by kdokoliv solidně zdůvodnil, proč se tak stalo, a to navíc při nedodržení procesních lhůt, předběžného upozornění možnosti hájice. Byl vyloučen za aktivitu, která směřovala k ochraně stranického majetku, a to navíc v situaci, kdy se nad jinými členy ČSSD vznáší daleko závažnější stíny pochybností související s překročením volebního rozpočtu na volby do poslanecké sněmovny v roce 2021 o 32 milionů korun. Z demokratického fóra ČSSD vysíláme jasné informace o tom, že prodej jakéhokoliv stranického majetku je v tuto chvíli zbytečný jelikož ČSSD má hned několik možných variant řešení, jak splatit dluh a financovat svoji činnost. Dalším významným protiopozičním tahem předsedy Šmardy a jeho spojenců bylo znemožnění pražské ČSSD předložit vlastní kandidátku do komunálních voleb, která by odpovídala většinové vůli pražského krajského předsednictva. V jehož čele stojí předseda Pavel Jaroš. Místo toho na pátečním jednání předsednictvo ČSSD odhlasovalo memorandum o spolupráci se stranou zelených a schválilo za ČSSD kandidátku pro Prahu s vlastními kandidáty v čele se Šabatovou, dále s Dvořákem, Smetanou, Ulrichem, tedy lidmi blízkými právě Šmardovi, Pochemu a Petříčkovi. O své kandidáce mělo pražské předsednictvo jednat teprve v pondělí 23., a rozhodně se nemělo jednat o spojení se stranou zelených. Přímou reakcí na takto arrogantní a protidemokratický postup byl i odchod Miloslava Ludvíka, ředitele motorské nemocnice z ČSSD. Za ztrátu takto významného člena strany nesou plnou odpovědnost právě současné vedení ČSSD. Předseda Šmarda a společně s ním i současný místo předseda strany Petříček již dlouhodobě usilují o zásadní změny v ČSSD, mezi které patří nejen přejmenování strany z ČSSD na SOCDEM či výměna barvy, ale zejména spojení ČSSD právě se zelenými. Celostranická vůle k tomuto spojení však v ČSSD chybí. O to více v Praze. I přes tuto zjevnou nevoli však Šmarda a jeho lidé svoji vůli neustále bezohledně prosazují, čímž zasévají rozkol mezi své spolustraníky a vytvářejí dojem, jako by ČSSD nebyla schopná samostatného přežití a spojení se zelenými bylo jedinou možnou cestou, jak ČSSD vznést z popela. Těžko odhadnout, z jakého důvodu je právě spojení se stranou zelených pro Šmardu a Petříčka tak důležité. ČSSD má totiž vlastní zelenou politiku a dokonce vypracovaný vlastní plán udržitelného rozvoje, který v současné době můj další kolega z demokratického fora ČSSD, přední český energetik Vladimír Vlk, aktualizuje pro naše další využití. Sociální demokracie má navíc 24 odborných komisí, ve kterých zasedají specialisté ve svých oborech, ochotni a připraveni pracovat a podílet se na programovém směřování strany i vnější prezentaci uvedených oborech. ČSSD je schopna politicky, odborně i organizačně fungovat zcela samostatně, tak jak to ostatně dělala vždy. Předseda Šmarda však s odborným zázemí nějak nespolupracuje a podklady pro jeho vyjádření mu má na příště připravovat osobní poradní tým, prakticky odříznutý od komunikace s odbornými komisemi. Prostřednictví místo předsedkyně Osté má dojít k reformě, na jejímž konci má být odborné komise buď zcela zrušeny, nebo se má jejich počet snížit na pouhých deset. I takovýto krok nelze chápat jinak, než jako likvidaci vnitrostranické opozice. Demokratické fórum ČSSD prostřednictvím Michala Krauze a jeho zástupce Stanislava Šámala předložilo vlastní návrh na reformu odborného zázemí, které stínuje jednotlivá ministerstva a navíc počítá s komisemi fungujícími dovnitř strany. V českém prostředí je ČSSD strana s nejdelší politickou historií, její počátky se datují až do 70. a 80. let 19. století. Není a ani nemůže být po celou tu dobu stále stejná. Mění se tak, jak se mění lidé, kteří ji tvoří a kteří ji řídí. Nelze říci, že ČSSD je nedůvěryhodná, nevolitelná a neuvěřitelná. Tato strana byla založena za Rakouska Uherska, prožila první světovou válku, první republiku, druhou republiku, protektorát, druhou světovou válku, nástup totalitního komunistického režimu, pražské jaro, normalizaci a sametovou revoluci. Tato strana nám již dokázala, že je dost silná, aby unesla i velké dějné zvraty a otřesy. Pokud ji dnes o několik bývalých mladých sociálních demokratů, kteří se rozhodli na ní zbohatnout, jsem přesvědčena, že ČSSD ustojí i toto. Všichni, kteří věří v její sílu, mají tu možnosti právě teď podpořit, aby mohla opět šířit ideu svobody člověka a jeho rovnosti mezi ostatními. Právě tato její hodnota a toto její poslání má v dnešním světě opět své zásadní místo. Máme se obávat, že podobně jako v pátek 13. roku 1307 započaly inkviziční procesy vůči templářským rytířům, začínají podobné procesy i uvnitř ČSSD. Již několik krajských a okresních organizací ČSSD po celé České republice pochopilo, že je nutné svolat mimořádný sjezd a přijalo k tomu patřičná usnesení, které vedení strany prozatím přehlíží. Narůstající tlak nespokojenosti však nebude možné tlumit věčně a předseda Šmarda i jeho tým budou muset složit účty své členské základně. Demokratické fórum ČSSD tvoří v tuto chvíli hlavní opoziční vnitrostranický proud směřující proti předsedovi Šmardovi a jeho lidem. Já jsem jedna ze zakládajících členů tohoto fóra, a jsem připravena na příštím sjezdu ČSSD opět kandidovat na pozici předsedkyně ČSSD. Jsem hrdá na to, že mě obkopují lidé a to zdaleka nejen v Demokratickém fóru ČSSD, ale také v krajích po celé České republice, kteří jako já věří v možnost změny a nového začátku, který však nespočívá v odtrhnutí se od minulosti, ale naopak v pokorném respektu vůči práci našich předků. Žijeme v době, kdy udržení si toho, co máme, bude znamenat obrovský úspěch. A to nejen uvnitř ČSSD, ale v celém světě kolem nás. Tady přidám svou malou doušku. Je mi líto, ale optimismus Jany Turoňové o tom, že se ČSSD vyhrabe z toho hnoje, ve kterém se nyní nachází, nezdílím. Jména jako Poche, Petříček, Dolínek, a nakonec i předseda Šmarda jsou zárukou toho, že se nevyhrabe a veškerý majetek, který strana má, bude úspěšně rozkraden a socdem bude poslána do studny zapomnění. Tak co si dáme dál? Třeba tohle. Ti starší si jistě pamatují humoristický časopis Dykobas. Těm mladším, kteří netuší, o čej jde, doporučuji zeptat se těch starších. Ostatně nejen v případě dikobrazu. Jeho roli převzali s pravděpodobností hraničící s jistotou seznam zprávy. Asi do nich budu muset nahlédnout častěji. Objevil jsem tam včera článek, jehož titulek vypadal víc než zajímavě. Koho nahrad? Tápání vlády může ukončit překvapivé jméno s oslnivou kariérou. A podtitulek praví. Nepřehledná situace nakonec může skončit naprostým překvapením, třeba tím, že kabinet nominuje premiérova poradce Tomáše Pojara. A celé se to jmenuje analýza. Tak poslouchejte. Zatímco levicoví konkurenti Andrej Babiš i Josef Středula už rozdížejí prezidentskou kampaň, vládní strany stále nemohou najít vhodného společného kandidáta na Pražský hrad. Nakonec se může objevit překvapivá tvář. Pravice marně hledá svého kandidáta na prezidenta, což může vést k tomu, že se objeví nepříliš známé jméno. Přesto by mohlo jít o silného konkurenta Andreje Babiše a Josefa Středuly. Proč bude ve finále kampaně důležité, v jakém stádiu bude válka na Ukrajině? Hledání slibovaného společného vládního kandidáta nebo kandidátky na prezidenta se zaseklo. V debatách uvnitř jednotlivých politických stran přitom padá spousta jmen, jako třeba šéf senátu Miloš Vystečil, senátorka Miroslava Němcová, europoslanec Alexander Vondra, šéfka jaderného dozoru Dana Drábová nebo dokonce ministrině obrany Jana Černochová. Jména, která před momentem padla, mě pobavila jako kdysi dikobes. Rozježený tchajvanec a možná taky Ukrajinec vystečil, vyděšená Mirka, která by při volbě mohla upadnout ze zděšení do bezvědomí, milovník radaru Vondra, kterého před senátní volbou vypískal zimák v Litoměřicích, u drábové se radši zdržím komentáře, a válečná štváčka, u které nevím, jak se její jméno vyslovuje, abych nebyl naščen z rasismu, jenže okolnosti mě nutí použít to nekorektní slovo, Černochová. A pojar, opravdu netuším, o koho jde, protože poradci ODS jsou pro mě bílým místem na mapě. Ale když to je poradce, tak určitě stojí za to. Tomu se zkráceně říká pražský výběr. Ovšem bez kocába. K tomu všemu lze konstatovat jediné. To je názorný příklad toho, v jakých se, sr... pardon, expresivní výrazy až po 22. takže se vyjádřím takto. Toto je názorný příklad toho, v jaké žumpě, která je navíc patřičně rozkarbovaná, se ODS nachází. A to přesně nahrazuje onen výraz, pro nějž jsem hledal náhradu. A překvapivé jméno s oslnivou kariérou. Tak to může být vládním kandidátem na prezidenta jedině pan Lipavský. Kdyby náhodou někdo nevěděl, o koho se jedná, tak to je ten žhavý kandidát na postel v ústavu doktora Chocholouška. A co si dáme na závěr dnešní nadstavby monitoru? Budeme se věnovat té, o které jsme už dlouho neslyšeli, která se dlouho neobjevila na veřejnosti. Pekarová bez diskuze. Korespondenční volba a zákaz vlastnit média. My to prosadíme. Takhle vypadá titulek z parlamentních listů, které následné pozbírali na sítích. O korespondenční volbě i o vlastnění médií politiky se rozepsala na svém facebookovém profilu lídrně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová. Oba zákony nakonec prosadíme. Nespovídáme se totiž jednomu majiteli, ale našim voličům uvedla. Zákaz vlastnění médií, politiky a korespondenční volba. Zákony, kterých se hnutí ano bojí jako čert kříže. První nehraje do karet biznisu André Babiše, druhý je hrozbou pro každého populistu, protože by zvýšil volební účast, poznamenala na svém facebookovém profilu předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Oba zákony nakonec prosadíme. Nespovídáme se totiž jednomu majiteli, ale našim voličům dodala. Obdobně hovořila i v televizním vysílání, z něhož sdílela ukázku – Hnutí ano nechce hájit zájmy svých voličů, ale právě svého majitele Andreje Babiše. Protože když si to rozklíčujeme, tak se jedná o zákon o střetu zájmu, který je obstruován, Ten by určitě nehrál do karet podnikání Andreje Babiše, protože by politikům zamezoval vlastně třeba média a podobně. Takže se chce vyhnout tomuto zákonu a nechce se podvolit tomuto zákonu. Další z těch zákonů, který je obstruován, je korespondenční volba. Andrej Babiš evidentně dělá kampaň teď místo toho, aby byl třeba tady ve sněmovně, tak právě je na kampani. Omlouval se z pracovních důvodů, není jako jediný poslanec členem žádného výboru, takže nepracuje tady ve sněmovně. A protože chce evidentně kandidovat v prezidentských volbách, tak se mu nelíbí, že by naši krajané zahraničí měli jednodušší způsob volby, řekla v ČT24. Proti korespondenční volbě dlouhodobě bojuje lídr SPD Tomio Okamura. Vláda Petra Fiali chce tuto změnu volebního systému prosadit především z důvodu její klesající podpory ve veřejnosti a strachu z neúspěchu v příštích volbách. Jde o mimořádné nebezpečí pro náš demokratický systém, jelikož v případě korespondenčního hlasování nelze žádným způsobem zajistit tajnost a rovnost volby, což jsou základní principy volebního práva definovaného i ústavou České republiky, obává se Okamura. Rovněž podle něj existuje velmi vážná pochybnost, zda voliči skutečně hlasovali sami a pokud ano, zda svobodně a nezávislé, bez vnějšího nátlaku. Současně existuje riziko, že určité osoby budou hlasovat vícekrát. Korespondenční volba sebou nese možnost rozsáhlých manipulací a volebních podvodů, dodává v jednom z příspěvků na sociální síti. Následně předseda SPD připomněl problémy v roce 2016 při prezidentských volbách v Rakousku, kdy se kvůli nesrovnalostech při korespondenční volbě muselo opakovat druhé kolo voleb. Docela by mě zajímalo, jestli si ta osoba vůbec uvědomuje, že tu její pidi parta volili sotva 3% voličů, ale pravděpodobnější je, že si to uvědomuje a dělá vše proto, aby se ty další volby, pokud vůbec budou, se dali nějak zmanipulovat, aby se ta současná vládní banda udržela u moci. Inu je to taková úhlavní přítelkyně totalitářských systémů. Jen nějak neodpověděla na nevěřčenou otázku, jestli se vzdají oni své televize ČT09. A když se jí podaří prosadit tyto vysoce demokratické nástroje, tak potom všichni půjdeme v průvodu pod tribunami a budeme nadšeně skandovat. Ať žije Top 09, Stop 09 na věčné časy a nikdy jinak. Bylo naprostou nezodpovědností zrušení článku číslo 4 o vedoucí úloze. Ale vlastně jsem rád, že se zase projevila. Už jsem měl strach, že se jí něco stalo, když se tak dlouho neozývala. Jsem rád, že je v pořádku a taky nakonec zahrajeme. A dnešní nadstavbu monitoru uzavřeme takto. Nedávno, 7. dubna, zemřel Josef Alois Náhlovský, člověk, který dokázal rozdávat smích a dobrou náladu. Včera mi přišel mail, o který se s vámi musím podělit. Zemřel profesor dějepisu J. A. Náhlovský, který se celý život živil tím, že ze sebe dělal blbce. Odešel v symbolické době, kdy se armády blbců živí tím, že ze sebe dělají profesory dějepisu. A to, to už je pro dnešek opravdu všechno, ovšem kromě té slíbené písničky. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia s vámi až do čtvrtka loučí dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.